Serus lidi, já vás vítám u speciálního a zároveň i poslední videa z naší TV2 série. Ano, je to tak, bohužel prázdniny nám končí, TV2 série byla avizovaná jako prázdninová série a stejně tak, jak končí prázdniny, skončí i naše série. Každopádně se nemusíte bát, já tady na TV2 budu pokračovat v hraní, teda nebudu hrát 320 touhy, ale pokračovat v hraní za tuhle postavu budu, tady ta postava bude přesměrována do čtvrtý série, takže tyhle ty série v podstatě spojíme, ona se přidruží ke čtvrtý sérii, takže ve čtvrtý sérii budu mít tři postavy, no a každopádně stane se to, jakože nevyhnutelně, co se stát muselo, je to, že já tady přestávám jet 320 touhy, protože už to pro mě nemá význam, už tady to je prostě jedno, pojedu tady stejný režim jako třeba na V6. Každopádně si myslím, že tohle byla úspěšná série, povedená série a dnešním videem to fakt jako završíme, až ten jeden fail ohledně aféry s démonem, to byla pičovina ode mě, ale jinak to byla série absolutně bez chyby a dosáhli jsme tady přesně toho, co jsem chtěl, to znamená jsem v top 50 a myslím si, že hodně lidí od nás cechu, tady Hunter Kings, démon vlastně, Kápo, Krištof a i další, pokud tady budete pokračovat v hraní, tak si budete prostě do té top stovky, což je to, co jsme chtěli. S Sechem jsme top 6, myslím si, že časem můžeme být i top 4, úplně parádní, i v pevnostech a v mazlíčkách celkem jedem. Takže myslím si, že to je úplně, tohleto video bude úplně parádní završení prostě tady naší prázdninové série. Dneska vyklikáme 200, možná i víc hub, prostě bude to úplně fakt jako pecka. Strašně se na to těšil, ale ještě předtím, než začneme, tak bych chtěl vyhlásit giveaway o postavu, o válečníka level 194, takže jsem vám teďka pozici a jméno postavy a server, aby prostě ta postava nebyla dohledatelná a aby to prostě někdo nemohl zabanovat. Takže je to giveaway, jedná se o giveaway, žádnou posranou soutěž. A jediný, co musíte udělat, je to dát like na tohle video a do komentáře napsat nějaký názor na tuhle sérii, aspoň o dvou větách, abyste si s tím dali trochu práci, to znamená, co se vám na sérii líbilo, co se vám nelíbilo, jak prostě, jak je oblíbená u vás v poměru ke čtvrtý sérii, jaký díl jste měli nejradši a tak podobně, jo. Takže jednoduchý giveaway, jen má jenom dva body, abyste se mohli zúčastnit tohle giveaway o postavu, tady tuhle z Vara level 194 už ukazovat nebudu, to by bylo moc editování, dát like na tohle videjko a napsat názor na tuhle sérii do komentáře, no a já výherce vyberu. Tak do týdne, nejpozději do týdne a bude to formou normálního speciálního videa, takže se nemusíte bát, že byste to promeškali, bude to normální kratěvčký video, vyhlášení pomocí stránky random.org, vyberu všechny komentáře, které se tady týkají tohoto hodnocení té série a z vás potom vyberu jednoho výherce téhle svý skvělý postavy, tu, kterou jste viděli. Takže já zavírám to okno, no a my jdeme na to, náš poslední let's play ze hry Shakes and Fidget z, teda ne ze hry Shakes and Fidget, sorry, z TV2 série, jdeme hned dělat to, co prostě jsme dělali vždycky, nebo začneme mazlíčkama, to jsem chtěl říct, každopádně dneska budeme sem dávat kouzelnou vílu Indru, budeme sem dávat věže, stěný pozemka, tryskáče Panty Ridera, nebo jak se jmenuje ten třetí. Jedou zvuky? Nejdou zvuky. Jak to, že nejdou zvuky? Hej, tak to musím ještě vychytat. Nevím, proč nejdou zvuky. Mrknu se, jestli vůbec zvuky nahrávám, ale to bych měl, to si myslím, že jsem nastavoval nahrávání zvuků. Takže já zkusím refreshnout tuhle stránku. Je dobře, že jsem si to všiml hnedka na začátku. Tak jo lidi, zvuky už nám jedou, no a my pokračujeme v mazlíčkách, sundali jsme prvního, nevím teďka proti komu jsem bojoval, nevím ten nick, každopádně teď jdeme proti ViewSonicovi, který je plus minus stejně silný jako my, no tak zkusím ho dát s naším koněvodem a bohužel jsme teda s koněvodem, kdo byl ten silný? S Chobošéfem, sorry za to, a bohužel jsme nedali, každopádně teď tady máme nějaký týka, který má úroveň mazlíčku 17, takže není byl problém ho dát, vylepšíme našeho Teslera, což je 10. mazlíček ve světelným elementu, dále jdeme proti Enet s celkovou úrovní mazlíčku 39, takže opět nebude vůbec žádný problém jí dát, já si jenom trošku zase slumím ty zvuky, protože aby mi to neřvalo do sluchátek, no a Krekdega, který má úroveň 226, jsme bohužel nedali, to bylo prostě nevyhnutelný, to prostě nešlo. Tak jo, zkusíme mazlíčkovský podzemí s naším Chobošéfem, i když ten je asi ještě hodně slabý, tak Chobošéf a necháme Chobošéfem. Co Teslar? Teslar už by mohl jít pomaličku, ne? No jasně, Sluňoucha jsme krásně sundali, máme teda ten světelný citron, takže ten nepotřebujeme zatím. Každopádně, ještě co jsem chtěl říct, ještě tady pak zaútočíme s kočkodrápem, tak je, že byl Gold Event poměrně nedávno, tak před týdnem a úplně peckově jsem se vylepšil, že ty pozemka dneska budou lítat. Lidi, já doufám, že na tomhle videu bychom mohli dát asi těch 500 lajků. Jako, je to takový, je to,
Je v tom videu zapojený ten giveaway, já vím, že prostě ta série, ta TV dvojková není tak populární jako čtvrtá série, každopádně za 500 lajků na tomhle videu bych byl strašně, ale strašně moc rád, takže kdybyste to dali, bylo by to úplně krásný, důstojný zakončení naší TV2 série, takže opravdu bych za to byl moc a moc rád. My zkusíme ještě s kočkodrápem zautočit na Kuloleta. Za začátku ten útok nevypadal špatně, ale tím, že nás nakrytoval, tak to potom šlo pěkně do prčic, tak zkusíme ještě pár útoků, ale bojím se, že to nepůjde. Bojím se, že na tohle je náš kočkodráp ještě slabý, takže to by bylo asi ohledně mazlíčků všechno, víc už jich tady nedáme. Jinak kdybych v průběhu videa tak jakoby ztratil nějak energii a působil takovým trošku unaveným dojmem, tak o víkendu jsme měli rodinnou oslavu a no byl v sobotu a žral jsem se jako prase a prostě celou neděli jsem měl strašného kocoura, to bych neříkal, protože mi ještě nebylo 18, že jo, ale fakt, já už teď už jsem v pohodě, ale prostě jak jsem celou neděli proležel a nemohl jsem nic jíst, protože bych se z toho totálně doblil, tak mám prostě málo energie, ale říkám, já jsem schopný se nahypovat určitým způsobem, hlavně kvůli tomu, že teďka máme ten nebo speciál, zároveň, co jsem neřekl, tak a teďka nějak buď to dosáhneme s tímhle svým videem, nebo už jsme to dosáhli teďka dneska, ještě jak vydávám to video, tak na kanále už je 900 tisíc zhlídnutí celkově, to znamená, že se blížíme k milionu, takže je to takový maličký speciál i za tohle číslo, i když to spíš takový předspeciál, protože teď už ty čísla sice nebudou narůstat tak rychle, protože že jo, nebudu točit tak často, ale ten milionek dáme poměrně zanedlouho si myslím, tak do konce září by si myslím, že bychom to dát mohli, no a speciál za milion views na kanále bude opravdu obrovský. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na to, máme tady kouzelnou víru Indru, kterou už jsem měl, nebo kterou už bych měl dávno sundat na svým levelu a se svýma satama, takže si myslím, že nebude absolutně žádný problém jí dát tomhle svém videu jedna sáhnout, natáhla nám jako pěkný kritik. Je ještě problém celkem v tom, že já mám starou zbraň. Mám sice Chicken Master, což je super, ale mám strašně starou zbraň, která má strašně nízký damage ta zbraň. Já mám damage 62 a můžu už mít damage kolem 640, jo. Takže zkusíme si vytočit nějakou zbraň na obratnost, protože obratností máme málo, se slotem samozřejmě, a poměrně aspoň trošku dobrým rozptylem a dobrým průměrným damagem. Bohužel, tady jsem mě teďka padlo. Přesně to jsem chtěl, když ten rozpil mohl být lepší, tak zkusíme to tady s touhletou zbraničkou, dáme do toho výdrž, no jasný. Teď to, jo, dobrý, takhle si to tady uspořádám, v pohodě. No a jdeme na ní, kouzelná víla Indra, máme vylepšený atak, máme poměrně dost hápek a i ten kritik není zas až tak špatný, takže měla by padnout na pár pokusů, pokud to nepůjde, tak to zkusíme třeba s tím Chicken Masterem a uvidíme. Jako kouzelná víla Indra je hodně silná, to nepopírám, ona je prostě mega silná a s lučišníkem to není úplně lehký sundat, každopádně tři kritiky na začátku po sobě, pojď, a pojď! Bohužel byli jsme úplně, prostě blizoučko o to, aby jsme kouzelnou vílu Indru sundali, každopádně, bohužel zatím to nevyšlo, ale máme dost pokusů, houbiček dneska proklikáme úplnou raketu, takže kouzelná víla Indra určitě padne. Je dobře, že nepadla hnedka takhle na první pokus, i když on s ryskáčem Panther Riderem bude taky celkem jako těžký pořízení, no uvidíme, co dáme, krásný, ale ne. Puh, takový krásný kritik jsem dala, ona mi to úplně pokazila. Tak jo, to jsem se nějak jako nadmul, jo, to nebylo, že bych tady prostě ještě byl pozůstatky z toho víkendu. Tak jo, zkusíme to s Chicken Masterem, naší kouzelnou vílu Indru, máme na ní 8,5 mega HP, to musíme prostě dát. Teďka máme i velký kritik, jako Everin, zabojuj to prostě. Jako, co ještě můžem udělat? Počkej, to bych ještě kurva, to kdybych udělal, tak jsem tak už možná mohla být dole. Ty krásy, o 32 tisíc. Vylepšíme si obratnost, to je totiž opravdu hodně potřeba. Damage tady s Chicken Master máme malej, tak zkusíme aspoň trošku potunit. Tak, 4 milionky, zkusíme tam najít nějakou nulku, protože že jo, Kugi uchyl na čísla, bohužel. Aha, úplně krásně nám to vyšlo, ale zbylo nám 30 tisíc a máme tam nulku, takže úplně parádní. No a můžeme zkusit nejdřív jít do stinných podzemí, protože ze stinných podzemí nám může padnout nějaký pěkný epic, nebo aspoň nám můžu dát level up. No a novej epic, že jo, by se hodil na kouzelnou víru Inderu, takže zkusíme to. Tyjo, to bych mohl! Woo! Máme tady krásný talisman, sorry za lag. Talisman na všechno, takže nasadíme, já bych se vůbec nebál tam hodit nějakou tu dobrou obratnost. I když jsme tam předtím měli výdrž, to vůbec nevadí, čím víc obratnosti, tím víc adidas. Tohle se můžu hodit na podstatě jakýhokoliv pomocníka a myslím, že nejvíce to hodí na Kunigundu. Ano, tohle se můžu krásně prodati. No a my pokračujeme, jdeme teda ještě do skinných podzemí. Zkusíme tady dát bažinýho válečníka, což je lučišník, tak uvidíme. Je to lučišník, který má 22 mega HP a 47... teda 4700 obratnosti. A ty máš méně obratnosti a méně hápek, takže chobotníci bychom měli dát. Zkusíme na pár pokusů, ale
jako je to hodně těžký, co si budu nalhávat, tady to skinný pozemko je prostě už fakt jako mega těžký na můj level, tak jako uvidíme, dáme do toho pár pokusů a uvidíme, teď to dělám jako, že ne, bych tady potřeboval dávat skinný pozemka ve speciálu, ale jde o to, že tady prostě mi z toho pozemka může padnout nějaký epic na mě, no a já bych se ještě potřeboval maličko vylepšit, trošku, nebo jako, nejlepší by byla, že jo, epická zbraň, ale to by to samozřejmě nechci moc, to dnes prostě šance, že by se něco takového stalo, je maličkatá, ale můžeme to zkusit. Ještě pak půjdeme možná předtím do věží, půjdeme do věží a aby jsme dostali nějaký peníze a za ty se taky můžeme vylepšit, takže taktiku tady máme na dnešek, ty krásu, ale chobotnice se vůbec nechce jako. A je to je lehčí než ten bažený válečník, takže měla vypadnout. Ti lučečníci jsou problém, no. Jako jsou fakt těžcí tady v tom skvělým podzemí teďka, i když jsem já lučečník, to mohlo být pěkný pokus, kdybych to úplně neposral, no, kdybych vzal aspoň těch 5 mega jako teďka. Wow, takže Kunigunda dokončila chobotnici a máme Brnko Navára, všechny atributy a dokonce i level up, to je paráda, ale bohužel teď nemám peníze na vylepšení pomocníků. Každopádně mrkneme na toho válečníka, co ty tu máš. No, je to trošku lepší, tak mu to dáme našemu barbarskému Bertovi. Tohle se můžu prodat a zkusíme ještě to další skinný podzemí, co tam je. To je vůdce pirátů a to je další lučišník, to mi nedělejte. Tak se vůdče pirátů, budeš lehčejc, budeš líp. Oh bože, to mohlo padnout. Doufám, že prostě padne co nejdřív. Já, kráso. Tady z tohohle by mohl padnout nějaký krásný epic na mě, tak pojď, já se potřebuju vylepšit ještě na tu kouzelnou vílu Indru. No ty kráso, nevezmu 10 mega při takovým dobrým pokusu. No, jako 10 mega, to bych chtěl asi moc, abych vzal, ale dá se to. Viděli jste, že Kunigunda prostě když chce, tak může vzít halus a to je slabší než já teda aspoň myslím. OK, tak jo, jdeme na předrozdělovače Robina, což je lučišník ve věži. Taky to nebude úplně easy peasy, ale zkusíme ho dát. A zvenku může to je lučišník, tak já si nasadím tohle. To jsem mohl udělat ty kráso i předtím, než... Předtím, než jsem šel do těch skinných podzemí, a tak uvidíme. No krásně! Woohoo! Klasa na Marka se slotem, výborně! To Markovi určitě, no ty krása, má lepší damage, má lepší staty a hlavně oproti naší školačině hůlce má slot, takže Marku, užij si školačinu, pápá, bohužel už nepotřebuju. No a vylepšíme tady statíky level našim pomocníkům a jdeme dál. Alilou skáček se zamu, měl by padnout, je to válečník, tak uvidíme. Na druhý pokus krásně padl, ten nádherný můžu prodat, lebo nemá slot. No tak tady máme císařový nový šaty. S těma bude mega problém lidi, protože to je prostě, že jo, to je prostě mák a to je prostě, že jo, výborně kuky. To je prostě mák a s mákama jsou problémy jak smíňá, no. To nevím, jestli padne. Jako chtělo by to, abych mohl ještě se trošku vylepšit ty goldy nebo aspoň pomocníky, ale o bože! 274 tisíc, to si děláš srandu, pojď! 5 mega bych mohl vzít! Uhuhu, dali jsme i císařový nové šaty! Mága, takže paráda, ty kráso. Hej, ta helma, kdyby padla na Marka, tak by to bylo parádní. Ale tak na Marka se taky hodí. Mně už teda dochází drahokamy, takže... Až nám pak budou padat věci na pomocníky, tak si je budu muset sušit. Každopádně hluponě pravděpodobně dáme na první pokus. Ano, je to var a padly nám rukavičky na vara, ale ty bohužel nepotřebujeme. Takže prodáme, no a teď máme Jeníčka a Mařenku už 56. Běž. Jo, 56. Dobře jsem to řekl. Tak pojďte, jste válečníci opět, takže by neměl být žádný problém. Na pár pokusů prostě musíte bezpodmínečně padnout. A co jsem říkal, tak se i splnilo. Máme rukavičky na Marka, který jsou bohužel horší, takže je prodáme, nepotřebujeme. No a tak tady máme medvědí děs, což je další válečník. Výborně, Kugi, pamatuji si to správně. Další válečník, ty krásou se, jak mluvím nahlaseně, začíná bolet hlava, takže no, budu to muset nějak překonat, protože prostě tady ten let's play musí být nabitý jak z herní stránky, tak prostě z komentovací stránky, řekněme. OK, ty krásou. Medvědí děsu, ty krásou. 3 mega, já furt říkám ty krásou, prostě, že to bylo těsně, tak výborně. Výborně, výborně, výborně. Lepší opasek na Marka můžu nasadit, to je parádní. Jakmile nám dojdou prostě, jakmile budeme mít věci na pomocníky teďka nějaký, na který prostě budeme potřebovat drahokamy, který samozřejmě teďka nemáme. I když já můžu protočit důl za 3 houby, takže to není takový problém. Tak jo, uvidíme jak to bude. Nebudeme nic zakřikovat. Zkusíme ještě na pár hub Pocahontas. Dáme do ní tak 10 hub a to si myslím, že už ona je lučišník, takže trošičku těžší záležitost té věži i pro mě. No, ty kráso, neselej mega jíst byl. Děláte si srandu, Pocahontas, děláš si srandu. Tohle se už mohlo být, to mohlo být úplně na pána, jsem to mohl dát, ale bohužel zatím se nepovedlo. Tak, zkusíme ještě jednu houbu, bohužel. Vrátíme se do stinných podzemí, jo, hlavně musím si dát bacha, aby mě pak zbyly nějaký
nějaký ty houbičky i na ty pozemka, který chci dávat hlavně, to znamená jako zelenou bílou Indru. Ty krása. Škoda. 8 mega jsem mohl vzít, ale prostě vůdce pirátů je kok. Vůdce pirátů je úplně kok. Pojď. Bohužel. Tak. To bych ještě chtěl dokončit, ať bychom tady tohletu, co sluj hrdlořezu, ano, to podzemí se jmenuje sluj hrdlořezu, aby se to měli dokončený, ale bohužel zatím to nepadlo. Uvidíme, jestli nám nějak zbudou nějaký houby tady z normálního pozemka. Každopádně, to, co tohle? Péťa pasáku, jak to s sebou vypadá? No, moc dobře asi ne. Zkusíme ještě, teda ne, zkusíme, vylepšíme ještě párkrát obratnost, nějaká ta nulka by mohla padnout, nebo ne, protože Shakes nemá rád Tugio, ok, bohužel, nevadí, já to nějak přežiju, budu se s tím muset vyrovnat a jdeme na ní, druhý větší pokus. A tentokrát už teda neodejdu s prázdnou, to se na mě zlobte, tentokrát, když mě vykrát všechny houby, tak tady ta děvice prostě padne, ty kráso. Krásný kritik na začátek, budu přeskakovat útoky, jakmile ona mi dá kritik, to si myslím, že je takový kompromis, protože mě fakt zajímá ten pokus, ve kterým ji eventuálně dáme, teď nám dole kritik úplně neskutečnej. Ty kráso, a bojím se a, no a já jsem v píči, že jo. Ne. Jo, já na to mám, uf, děkuji ti bože. O pár tisíc to vyšlo, ale v pohodě, může si očarovat zbraň na kritik, ty vole, to jsem neměl předtím, to kdybych měl, tak je možná dole, já jsem takový idiot. O bože, Kugi. Vy jste mi to určitě už psali do těch komentářů, ale prostě já jsem kokos, takže jsem si na to vzpomněl až teďka, ale lepší pozdě než nikdy, že jo? To je přísloví, který prostě platí. Tak ty krásu, ale to bych mohl dát. Ty vole, velký kritik potřebuji. Mega. O bože, mega. 130 tisíc nebo kolik lidí to zbylo, ty kráso. Krásný dva kritiky na začátek, výborně, pojď. Everin, pokračuj tady v tom trendu, výborně to děláš. No kritik. A pojď! Bohužel, zase nám nepadl ten poslední kritik, hej lidi, to je vájist, tady s paní kouzenou bílovým drou. Ty vole, kritik na začátek celkem, ale dala nám kritik za 3 mega hnedka první ránu a stejně jsme jí prostě nechali mega půl, to si myslím, že je parádička. Indro, nezdržuj mě tady od mě, ty vole, 650 tisíc se bylo o ránu, to bylo o jeden hit, nebo o jeden kritik, nebo o něco prostě, no, ty vole, tak dala se pokus na hovno, pojď. O oh, bože, už jsem vysílený tady z toho komentování. Everin, musíš kritovat. No tak ty vole, to si děláš prdelné. Možná by to chtělo zbraň s lepším rozpilem. Zkusíme pár hub ještě, ale to si nemyslím. No, uvidíme. To má rozpil úplně ne. No, nebudeme zprostí. Tak, zkusíme. Inteligence. O oh, bože, já potřebuju zbraň s rozpilem, prosím. Já potřebuju, abych měl velký rozpil, abych mohl jí dát prostě občas, jednou, aby padl dobrý kritik. No, vole. Klidně, ať má nižší damage, no. To je lepší zbraň, že jo, tu vezmem to. Já nemám goldy, protože jsem úplně šulda, že jo. Tak teď je možnost, buď tě vytočit tady u pana Ababuba, který se nám lakne. Ano, ano, padne nám server, výborně, to by to nebyl let's play u Kugio, aby nepadl prostě jednou server, že jo. OK, pokračujeme v tom, co jsme tady skončili a... náš problém je, že nemáme goldy, což jsem mohl tušit, že se stane, takže jsem si nějaký mohl nechat, takže musíme si ještě paní Pokerhontas, prostě, je to potřeba, jdem do ní, jdeme Deutschland pokusy, vole, ein nebitte kleine Ehren, ty vole, jsem čistý, kde jdu si němčinu jak pán, prosím, pojď na 4 houby, musíš padnout, Pokerhontas, nezlob mě, ty kráso, pojď ještě, já věřím, že poletím, pojď, ty vole, já ty goldy fakt potřebuju. Já bez nich neodejdu. Pokerhontas, prosím, já. Výborně a zbraň na vara. Paráda. Ty vole, tak to má o moc větší damage. Já nedám zatím tady tohle na výdrž, ale ta má mega moc větší damage. Bomba, hej, ty vole, taky mohla padnout dřív, aby jsme dali víc těch věží. No, každopádně, tohle bychom měli. Tohle to nasadíme na naši koníbundu. No a jdeme na věc. Těžké očarovat zbraň. Výborně. A vzpomněl jsem si brzo. Tak. To můžu taky učerovat. Ještě mrkneme tady, jestli nepadne něco s lepším rozstylem. Bohužel, typo dochází nám houby pomalu, ale nevadí. Musí pod aspoň ta Indra, já jsem doufal, že ti tady skáču, jestli mohli dát, ale aspoň tu Indru bych poprosil. No, kritik! Ty vole, odpadli ještě úplně na houby dol, to si děláš srandu. Pojď, kouzelná víno Indro, já už se začínám přehřívat, vole, jsem si vzal košilu, abych nevypadal jak chuj, jenom v bílým tričku, abych nebyl. Pojď, ty vole, abych nebyl přepál, ne, já už se tady začínám přehřívat, protože jsem úplně. Fuuu, no tak to bychom si nerozuměli, vážená Vílo Indro, takhle by to nešlo, děláš si srandu. Ne, já už dneska dám, pokud mě teď houby dojdou a nedám jim, tak to bude fail jak svině, ale, no, ty vole,
Nech mě! Kurva, to jsem asi chtěl moc, aby mě dal tak malej roll. No, Jindro, prosím, já už na tebe nemám náladu. No, náladu na tebe mám, ale nemám fakt jako nervy to komentovat a nemám vole hlavně chlase. Ne! Yes, je to doma, kouzelná víla Jindra je dole, ty vole, takový infarkt nevydal ten kritik, ale prostě je to doma, máme krásný prsty na tripla, 306 a level a full up, ty vole, no to byl porod lidi, ale nakonec, kouzelná víla Jindra padla na pána, no na paní, dejme tomu, ten prsten dám, ty vole, tady koní gundě, zase to propláhnout nedá, pápa, napíšeme ještě, pozdravte do speciálku. Uvidíme se asi do pozdraví. No a další je tryskáč. Panty Rider. Říkal jsem to předtím dobře. No a to je válečník, takže ty vole, já ho dám úplně mega dobře. Pojď. Krása, tryskáč Panty Rider padne možná líp než kouzelná bílá Indra, protože teď ty pokusy, co tady lítají, jsou neuvěřitelný. Pojď, Everin, bojuj. Serem na 200 bless play, vyklikáme jich víc. Potřebujeme tady dát ještě tryskáče Panty Ridera, tak pojďme. No. Bude to těžký souboj, bude to velice těžký souboj, ale já věřím a věřit nepřestanu. Tak pojď. No. Tryskáč Panty Rider je dole na levelu 235, což si myslím, že už je celkem solidní výkon, když samozřejmě má do konosti nebo dávají třeba i vole, jak jmenuje, ten po něm. Classic Van Helsing? Jo, Classic Van Helsing. Každopádně máme bodky na tripla úplně k ničemu, protože nemají slot, ale dva levely up, level 237, takže parádní. No a bodky se možná budou hodit aspoň na toho Marka, aspoň maličko, až je propláchnu. Dobře, Classic Van Helsing. Nemá o moc víc hápek než ta kouzelná víla Indra. Nemá. Ale má damage prostě. A má damage, který prostě je nepřekonatelný. Dáme do něj do 80 hub, ale bojím se, že tohle to už je jako úplně, že vaření z vody. To už nedáme. To už prostě nemá cenu. Každopádně zakroulíme to na těch 50 hub. No ty vole, tady máme zase mága. No uvidíme. Vylepšili jsme teďka hodně zbraně na pomocnících, takže by to mohlo padnout. A zkusíme tady ještě na 10 hub vůdce pirátů, pak teda zavítáme na posady do té věže a Výborně, dali jsme vůdce pirátů a máme i krásný prsten, který můžeme použít na kohokoliv, ale bojím se, že nebude potřeba. No. Tý kuní kundě se hodit bude. Tohle je na propláchnutí, ty krása potom na videu budou mít úplně ultra mega hyper, prostě moc věcí na propláchnutí, to jsem chtěl říct. A zkusíme ještě teda na 10 hub zkusíme bažinýho válečníka, mohl vypadnout, protože jsem ty pomocníky mega vylepšil, úplně všechny, vylepšil jsem i sebe, jsem vyšší level, tak pojď. No to už ty vole, teďka jsme nic s koní gundou nevzali, to je věčná škoda. A necháme bažinýho válečníka bažiným válečníkem, zkusíme zaokrouhlit náš počet věží na 60. Což nebude úplně lehký, ale 6 mega bych vzít mohl, tak uvidíme jak to bude na masovýho vraha much. Dává velký kritiky, dává hodně velký kritiky. No, uvidíme. Musí zabojovat Marek. On se to nezdá, ale Marek proti mágovi má prostě strašnou sílu a může vzít úplně neskutečný kotel. Takže Var taky, Var může vzít taky úplně pěkně. Var musí nakrytovat tak, aby nedostal moc kritiku, což znamená úplně v ideálním případě by mohl vzít jak na 13 milionů. Což je jako těžký, je to hodně nepravděpodobný, třeba teďka jak mu dá ten kritik, tak to úplně pohřbil, ale Var může vzít jak na 13 milionů. Mák by mohl vzít tak na 10. A těch 10 musíme dát mi s koním budu, tak uvidíme. 14,5 je málo. 14,5 je málo. Moc mu nechal bere, musí vzít víc. Má teďka vzal pěkně, ale ty krásu, je to těžký. Je to fakt těžký? No, 6,5 mega, nebo 7, kolik mi bylo, to je jedno. Musíš varit na 13 mega, to je prostě základ. No, to bylo 14 mega, ale aspoň něco. Mágu, ty teďka musíš upravit to, co udělal var a dát na 10 mega. Musíš kritik ještě. A teď ideálně bych mě nezabil. Bohužel mě zabil, což je prostě strašná škoda. No a teďka už je to jenom o tom, aby prostě my dva jsme to s koním nakritovali co nejvíc tady a on nesmí dávat kritiky. Prostě nesmí. Teď by koním musel ještě přežít. No a kritik. Koním nedá ani jeden kritik, to je strašná škoda. Prostě neskutečně. No, vole, už jsem to v píči prostě. Sorry, že teďka nadávám, jo, ale to je prostě strašná škoda. No, nech. Ty vole, měla kritik poslední dám. No nevadí. Zkusíme ještě. Var, no tak to je v prdeli celý pokus, když var vezme tolik. To byl pěkný pokus od Vara, mák aspoň na 10 mega, prostě jinak mi to nevezmeme, my dva lučišníci prostě mu nevezmeme tolik. Pojď, přijď,
kurva, on zas musel dát kritik prostě úplně v ten, to byl rozhodující moment, kdy se ten souboj prostě lámal. Teďka už to je odsouzený k tomu, aby jsme to prostě nedali, protože to tam podělal ten, nebo Marek prostě mohl dát po jednu ránu víc, kdyby nedostal ten kritik. A ta jedna rána, když dělá kritik, může být třeba 2 miliony, jo. Tak, to je špatný pokus. Máme ještě 3 houby. Tak uvidíme, bare musíš na 13, no tak to je špatný, i když teďka aspoň ten má trošku zabojoval, ale oni se prostě, nikdy se nesejde pokus, aby jsme prostě zabojovali všichni 4 dobře, nebo jako sejde, ale jednou za 100 hůb a já tady nebudu, já tady chci aspoň těch 50 hůb nekat, abych tady mohl klikat ještě aspoň něco v čtvrtý sérii, aspoň v pár dílech. Tak jo, bohužel tohle jsme nedali. Každopádně, dal jsem, co jsem chtěl, dali jsme nějaký skinný pozemka, aspoň pár, dali jsme, jo, to jsou plugy, ty vole, co to děje, zase jebe plugin, mě nepadá ve finále, mě tady padá plugin, nebo plugin, nebo jak se tomu říká, takže to, proto mi to padá občas v tom videu. 13. patro, dali jsme 2 patra ve 13. patře, dali jsme kopu věží, myslím, že aspoň 8 jsme jí dali, takže já si myslím, že tenhle se let's play, 250 vyklikaných hub, bylo to podle mě důstojný, fakt jako důstojný zakončení téhle prázdninové série. Hodně se vás ptáte, jestli bude podobná série v dohledné době, tak možná jo, ale až na konci září, dřív určitě ne. Každopádně s TV2 sérií jsem spokojený, i když neměla takový úspěch jako čtvrtá série, tak ten jako, bavilo to hodně lidí, jsem za to rád a asi tak na závěr, co bych řekl, zapojte se do giveaway, napište mi, co se vám nelíbilo na této sérii, abych se mohl poučit, kdybychom dělali nějakou podobnou sérii třeba i v budoucnu. No a ještě jednou, já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že těch 500 lajků tam dáte, prostě nasolíte úplně krásně a my se uvidíme u další videa, který bude pravděpodobně buď ze čtvrtý série, ale spolu z hry Shakes and Fidget, nebo z World of Tanks, který bych občas možná chtěl natočit nějaký můj povedený replay. A samozřejmě si na tom něco málo vydělat, že jo, protože odkazy na tanky jsou prostě strašně moc placený a já potřebuju strašně moc peníze pro sebe, ne lidi, já potřebuju peníze na houbičky, aby moje videa ze Shakes and Fidget byly stejně tak zábavný, ideálně ještě zábavnější jako obvykle, takže, tedy jako do tečka, to jsem chtěl říct. Tak jo, mějte se, no a uvidíme se u nového videa, zatím, no, u dalšího videa, mějte se, kurva, už asi po pátý říkám, mějte se, já jsem fakt idiot. To je prostě, že já to video nechci ukončit, protože prostě, taková nostalgie, prázdniny jsou váj, TV2 série váj, to je prostě úplně, celý je to váj, celý můj život je váj, můžu skočit z okna, to nemá cenu. Ne. Ne, to bych hejtrům neudělal. Tak jo, ale už fakt doopravdy. Mějte se, no a hrajte Shakea, protože je to hra, která vás občas nasede, ale občas z ní máte fakt velkou radost. Třeba jako teďka, já mám celkem velkou radost. Ještě bych zdůraznil na konec toho videa, kurva, stejně loučím fakt 2 minuty. Za 2 měsíce a 6 tisíc hub. Z toho 2500 dával Harvey v tom boostu postavy, jak říkám, to bylo prostě, to nebylo chytrý vůbec a to už jsem říkal několikrát, že toho zpětně lituju. Každopádně za 2 měsíce a 1 den, dobře, za 2 měsíce a 1 den, jsme dali level 237, to si nedovedete představit, jak dlouho já jsem dělal na S15 level 237, já jsem to teda nehouboval, jo, ze začátku, ale to jsem dělal snad rok, ty vole, fakt jako hrozně dlouho, no rok jsem, víc jak rok jsem, rok a půl skoro. To je neskutečný, jak tu hru prostě teďka zrychlili, tím jak dali drahokamy a stěný podzemí, jak tu hru prostě zrychlili a jak teďka ten level se dá dát strašně rychle. A myslím si, že kdybych tady dal víc hub, tak jsme mohli mít třeba teďka level 250 úplně v pohodě. Tak jo, mějte se, no a zatím, adios!